probíhá vernisaž obrazu naší místní malířky a výtvarnice paní Jarmily Mochové. Tímto vlastně my i zahajujeme sezónu od otevření muzejní expozice zámku, kde tato výstava bude vlastně doprovodnou výstavou pro měsíc květen. A maluju už asi tak od roku 97. Je to můj koníček. Realizace obrázku mi netrvá někdy moc dlouho. Někdy třeba přemalovávám a dopilovávám. Nejraději mám obrazy s květinami. Například tady slunečnice ráda maluju. A pak dělám nějaké kopie a většinou takové fantazie, co mě třeba zrovna napadne, nebo podle nálady. Já jsem přijela na tuhletu vernisáž mý sestry z Prahy se podívat, protože moje sestra maluje takovým zvláštním způsobem, který se mně abnormálně líbí. Popřela bych, aby se jí hodně ještě dařilo hodně obrázku namalovat. Můžeme zde přivítat vlastně místní rodačku, protože tyto prostory dáváme vlastně různým umělcům, jak z Opavska, z Hlučínska i uměleckým skupinám. Pokud jde o naše umělce a má co nabídnout, tak tyto prostory nabízíme velmi rádi. Já nejraději maluju na sololit, ale taky maluju i na plátna. Tato výstava obrazu proběhne zde na zámku Kravařích do konce měsíce května, či do 31. 5.